Romane, gratulace ke třem bodům. Jak moc těžký to byl zápas tady v těch Varech? Těžký zápas, bojovný. Jsme potřebovali vyhrát a potřebujeme udělat nějakou šňuru vyhrát, takže těžký zápas. Furt to bylo o gola, ale vyhrali jsme, takže dobrý konec. Vy jste po zápase se Zlínem říkali, že je potřeba zlepšit ten výkon. Byl tady ten výkon zlepšený? Tak byl určitě zase zlepšený oproti tomu Zlínu o něco, ale myslím si, že pořád můžeme hrát ještě lépe, že nějaké okýnka tam byly slabší, ale nějaký plán jsme měli, nějak jsme ho dodržovali, ale můžeme ještě trošku ještě lépe a jít tou tendenci nahoru těma výkonama. Vary byly hodně houževnatý soupeř. Jak moc těžké to bylo ustát to oslabení zhruba dvě minuty před koncem třetí třetiny? Tak to bylo to nejdůležitější, to ubrání, aby jsme vyhráli, jinak by to byla remíza. No. A jsme byli vyloučeni, šli jsme do 4 a řekli jsme si, že to zkusíme ubránit, a oni šli ještě do 6. Nám se v tom podařilo dát do prázdne, takže dobrý. Jak moc klíčový, nebo jak vypadal ten váš klíčový moment na konci první třetiny, kdy jste unikal a byl tam písknutý trestné střílení na vás? Tak já myslím, že jsem měl červené sám a ten hráč prostě na mě šel zezadu, takže to byl jasný nájezd. A tím, že jsme ho proměnili, dostali jsme se do vedení, které jsme udrželi celý zápas, což je gol důležitý. Věděl jste, co budete dělat ve chvíli, kdy jste se na závorku rozjel? No, věděl jsem to hned. Amateurů klub, a jsme všichni bažatí, hej!